Tak a v tuto chvíli už bych rád zase pozval, tady jsem k nám Moniku Vondrákovou, která by nám pověděla o zajímavé věci, která je možná novinkou letošního ročníku, oprav mě, pokud to tak není, a sice to je také ocenění za transfer, tedy vlastně pokus a v tomto případě realizovaný, dovést tedy vědecký výzkum do té skutečné praxe, vlastně do toho provozu. Tak jak jste na to přišli a vlastně možná je to i další směr tedy nějakého postupného vývoje evoluce neuronu samotného? My jsme totiž vlastně na příběhu divadelní hry Elegance molekuly, nevím, jestli jste ji všichni viděli, tak je nádherně vidět, jak je důležité, když se spojí vědci spolu s transferáři a vlastně s biznismeny. A díky tomu vlastně vznikl lék, který léčí lidi po celém světě. A jak už jsem říkala v úvodu, tak je velmi důležité, aby i my jako Česká republika jsme v tomto byli silní. A proto jsme se rozhodli, že v letošním roce udělíme cenu Neuron za mimořádný transfer vědy do biznisu. A já bych pak poprosila Honzu Konvalinku, který je v tom největší odborník, aby vám specificky řekl, proč a je to důležité. Jak se to děje? Dobře, Moniko, děkujeme. Prosím tedy vás o pár slov v tom principu. Obecně, jestli začněme tím, jestli se to vůbec v České republice daří a jakým způsobem, jak dlouho to vlastně vůbec celé trvá od nějakého tedy patentu k využití v praxi. Monika mě zarazila tím největším odborníkem, teda, tak jsem trošku zaražený. Tak já vás snad odrazím nějakým způsobem, tedy otázkou. To vy zvládnete. Daří se to lépe než dřív, je to lepší, zlepšuje se to, ale je to pořád mnohem méně, než by to mělo být. Víte, my jsme dlouho, ještě já jsem si to dlouho myslel, že stačí mít jako bezva nápad, pak je třeba to patentovat, to jako jsme věděli všichni, že patentovat se musí, to už jako umíme. A potom, že prostě se o to jako budou zajímat lidi sami, že přijdou ti průmyslníci a budou nás přeplácet a budou si to aplikovat. Ono se to občas stalo. Vlastně ten Antoní Holý je výborný příklad, ale i tam teda potřeboval za prvé to patentovat dobře, za druhé potřeboval skvělou firmu Invencia, která za toho bolševika byla schopná napsat tu licenční smlouvu takovým způsobem, že když ta firma potom ukončila výzkum, tak jí byla nucena vrátit. To v té hře Elegance molekuly je nádherně popsáno. Ale to byly jako singulární, ojedinělé případy geniálních jednotlivců, velkého štěstí a skoro bych řekl náhodné souhry. A my z toho musíme a potřebujeme udělat systém, potřebujeme to dělat jako projekt, potřebujeme mít profesionály, kteří tohle to umí, kteří budou vyhledávat ty nápady a ty často méně praktické lidi, kteří prostě tyhle věci nebo o nich nepřemýšlí nebo o nich neví, tak propojovat s biznesmeny, kteří naopak ty nápady hledají. Ono totiž, zejména když je zrovna krize, tak člověk s překvapením zjistí, že na světě je přetlak kapitálu. Peněz je dost a nápadů je taky hodně. A teď je důležité propojit ty peníze s těmi nápady. A tohle to je, a trvalo nám dlouho, než jsme si to všichni uvědomili, tohle je profesionální obor, který se musí pěstovat, lidi to musí opravdu umět, musí nedělat nic jiného a musí na tom tvrdě pracovat. My jsme se třeba na Karlově univerzitě jsme se inspirovali univerzitou v Lovani, která je v tomhle v Evropě, možná spolu s ETH asi nejdál, kde mají opravdu profesionální, velké profesionální týmy, které to dělají. U OCHAP moje druhé pracoviště je v tomhle tom taky jako hodně daleko, nejenom díky Antonínu Holému, tam byly vynikající výsledky ohledně peptidových hormonů v 70. letech minulého století. Čili postupně to vzniká, další skvělé hnízdo takových výborných nápadů současně projektových odborníků je na Masarykově univerzitě a kolem CEJTECu, v Olomouci jsou další a postupně to roste, takže já myslím, že to bude brzo dobrý, ale jde to trochu pomalu. Dobrá, tak to je dostatečné pro úvod. Díky moc.